Dobrý večer, já vás vítám na dalším kole Pražské školy alternativ. Dnešní seminář bude věnován zelené ekonomice, zelenému kapitalismu, můžeme říci. Ten koncept se zrodil během několika posledních let, kdy vlastně má být, nebo můžeme říct, dneska už měl být, odpovědí na ekologické, ale i sociální problémy, se kterými se dneska potýkáme na globální úrovni, především tedy zajistit udržitelný rozvoj a zároveň bojovat proti extrémní chudobě v těch nejchudších a rozvíjejících se zemích. Ta kritika, která se v poslední době na zelenou ekonomiku snesla, mluví o tom, že se vlastně jedná o koncept, který jde vlastně v línii té staré politiky, že je to vlastně nová past na ty nejchudší země, že ten transfer technologií, který bude vedený tou představou navýšování zisků a financování ekologických, rádoby ekologických projektů, vlastně zatáhne ty chudé země do nové pasti, především do dluhové pasti. Na druhé straně ti protagonisté, především tedy vlády rozvinutých zemí a velké nadnárodní korporace, tvrdí, že tyto, řekněme, trhem tažené techniky, nástroje mohou pomoci rozvoji a mohou pomoci překonat nebo být dalším nástrojem překonání extrémní chudoby a zastavení té ekologické destrukce. My tady máme dva vzácné hosty, kteří k tomuhle tématu promluví. Já představím nejprve Evu Fraňkovou, která k nám přijela z Brna z katedry environmentálních studií Masarykovy univerzity v Brně a promluví na téma udržitelný nerůst, tedy taková opozice k tomu zelenému rozvojovému projektu. A dalším hostem je Ondřej Horký Hluchán z Ústavu mezinárodních vztahů, který bude mluvit o hranicích a otevření prostoru zelené ekonomice. Takže já to nebudu dál zdržovat a požádám Ondřeje, aby nám představil svůj vstup a svou prezentaci.